Vojenský revoluční výbor nařídil komisařům a všem velitelům uvést pluky do bojové pohotovosti. Ale podle vašich novin, Jakube Michajloviči, není zřejmé, že příprava povstání pokračuje tak, jak by měla. To je pravda. Všechno není v pořádku. Na mimořádném zasedání Petrohradského sovětu Trocký prohlásil, že ani dneska, ani zítra o povstání nelze vážně uvažovat. Toto prohlášení a nekonečné výzvy k obranné taktice, to není nic jiného, než pokus zmařit povstání už předem. Na základě svobodného sebeurčení národů a vytvoření Spojených států evropských. Jestliže vám dobře rozumím, tak vy po vystoupení Zinověva a Kameněva spojujete povstání se sjezdem sovětu. Pochopil jste mě správně. Není důvodu ke spěchu, musí se ještě vyčkat sjezdu sovětu. Sjezd řekne rozhodující slovo. Zajímalo by mě, co si vymyslíte o tom negativním postoji bolševiků k myšlence vytvoření Spojených států evropských. Pokud jde o bolševickou kritiku hesla Spojených států Evropy jako nemožného nebo za kapitalismu reakčního, jak o tom psal Lenin ještě v 15. roce? Tehdy, jak známo, já ještě nebyl bolševikem.